To nemám šanci dát do jednoho videa. Prostě nemám. To jsme balení bala. Ahoj, vítejte u dnešního videa. Na dnešní video jste se asi hodně těšili, ale věřte tomu, že nikdo se netěšil víc než já, protože po skoro roce nebo 9 měsících mám úplně plnou komoru a zase na druhou stranu je mi líto to vyhodit a neříct k tomu nic, protože osobně pro mě jsou spotřebované produkty absolutně nejzajímavější a nejpřesvědčivější recenze. Dnešní video je rozdělen do kategorií, abyste se v tom líp orientovali, a pokusím se i popsat ty produkty dole v description boxu, dám tam možná i nějaký odkazy, abych nemusela každý ten produkt extra natáčet, protože by mi to sebralo celý den, si myslím. Začnu pátinkovýma maskama, které jsou velký téma, používá je už hodně holek a je to docela oblíbený produkt. Začnu věcí, která se podle mě teda fakt nepovedla. A to je tahle ta peelingová maska na nohy od Tony Moly. Jmenuje se to Super Peeling Liquid. Ono to má ten efekt, naruší odumřelou kůži na těch chodidlech. Ale bohužel se to strašně a nekontrolovatelně potom loupe. A já, když jsem se to dávala v létě, tak jsem byla fakt úplně vytočená asi týden, protože jsem nemohla vůbec nosit sandále nebo prostě otevřený boty, vypadalo to fakt příšerně. Takže tohle teda, tohle mi nesmí do domů znova. Je to hrozný, opravdu. Mezi moje svatý grály patří pátinkové masky na oční okolí ze Sephory. Měla jsem avokádovou a tady tu orchidej. Řekla bych, že to avokádo je trochu víc výživný a tohle možná bude víc na vrásky, ale dávám přednost tý zelený osobně a rozhodně můžu doporučit a znova si je určitě koupím. Teď vidím, že tady mám ještě na oči tady ty mořské výtažky, ty byly taky super. Tony Moly uhlí. Uhlí je teď hodně oblíbená komponenta, za mě průměr, asi bych se jako nehnala si koupit znova. Maska, která se mi líbila moc, je levandulová maska na nohy, na chodidla. Je dobrý, když se to nechá celou noc, protože to pak působí intenzivněji, má to vyšší účinek. Mám tady i avokádovou masku na obličej. Ta byla fajn, ale spíš si myslím, že to bude na suchou pleť. Rozhodně ji můžu doporučit. A tady mám další avokádo, oční masku a další orchidej. Takže vidíte, že to tady mám několikrát, že jsem si to koupila vícekrát. Co bylo skvělé, je Too Cool for School značka. Olejová maska na oči s kokosovým výtažkem. Ta byla skvělá, tu určitě můžu doporučit. Maska, která mě absolutně nadchla, jakože bych řekla, že to je určitě top 2 určitě z těch pátinkových masek, je tady ta Star Skin. Ona je poměrně drahá. Myslím, že stojí okolo 400, jestli se nepletu. Já jsem ji teda dostala a rozhodně bych si ji koupila znova. Jako před nějakou akcí, tohle je milionový produkt. Kategorie takových průměrnějších produktů, tady mám tuhletu Too Cool for School Pumpkin a 24 karátů zlato. Tam mi přišla taková průměrná, řekněme, to samé tady to, teď nevím, jestli to špenát, ne, není to špenát, je to kapusta kadeřavá. No, tak tam mi taky nepřišla jako nějak extra závratně fungující, nebo ne extra fungující, spíše po tom, co tu masku sundáte, tak u některých těch masek máte efekt na té pleti, že je krásná prostě x hodin. Jo. A zrovna tady u té jsem měla pocit, že jsem to setřela a nepřišlo mi to jako nějaká velká extra změna. Další tady mám Dr. Chart, snad to čtu dobře, hydratační maska, která ale není v pátinku, je v takový zvláštní hmotě, tak se to jako zvláštně jako vlní, taková antihmota. A tahle hydratační maska byla super. Pak tady mám bioenzymatickou masku Talika. Ta také jako mě neohromila. No a samozřejmě na závěr si nechávám to nejlepší. A za mě nejlepší pátinková maska všech dob je Tony Moly šnečí maska. Ta maska fantasticky hydratuje, napíná, léčí pupínky, je úplně skvělá. Nejlíp mi funguje, když třeba na hodinu si s ní lehnu a já u toho poslouchám většinou relaxační hudbu,
tak opravdu ještě druhý den ta pleť vypadá líp, než by vypadala, kdybych tu masku nepoužila. Takže za mě tohle svatý grál a dokonce i Renča mi říkala, že jednu dobu vůbec tyhle masky se nedaly sehnat, že byly pořád vyprodaný. Tak nevím, co je na tom pravdy. Přestože nejsem přítelem odličovacích ubrousků, tak pro určitý příležitosti jsou fajn a vždycky mám nějaký doma. Mám tady odličovací ubrousky Clinic Take the Day Off, který byly fajn, ale na druhou stranu třeba ty odličovací micelární ubrousky Garnier nebo z Douglasu mi připadají lepší a tohle je docela drahá sranda na odličovací ubrousky. Další odličovací ubrousky jsou Sephora Coconut Water. Na mě to bylo hrozně jako převoněný, moc vonavý. Jako nepřirozeně moc vonavý. To mě jako nebaví u kosmetiky, takže znova bych si je nepořídila, tyhle ty ubrousky. Další věc, kterou tu mám, je strašně moc různých vzorečků sisly. Převážně teda určených na mastnou pleť, je to ta řada s tropickou pryskyřicí a po 10 dnech, kdy jsem používala převážně tady ty sisly věci, tak se mi neskutečným způsobem zlepšila pleť. V tom smyslu, že mi přestaly se ucpávat pory tady v těchto partiích a celkově ta pleť se jako ozdravila a vypnula se, jako zpevnila. Takže teď mám velký balení a určitě vám dám vědět v průběhu času, jestli jsem nezměnila názor. Ale já už jsem tady tu tropickou pryskyřici měla dřív, v době ještě, než jsem měla Nikolku, tak jsem si kupovala tu pryskyřičnou řadu a je úplně skvělá. Měla jsem tady na vyzkoušení i novinku, která podle mě je spíš na smíšenou, suchou nebo normální pleť a jmenuje se to Black Rose Skin Infusion Cream. Spíš je to takový gel, ono se to tak jako rozpustí, ale je v tom trošičku toho oleje, jestli se nepletu růžového oleje. Dělá to krásný efekt, ale na mě už je to moc takový olejovitý. Měla jsem teda i masku s tou tropickou pryskyřicí, co tady mám ještě. Jo a tohle bylo super. Maska na oční okolí, tak ta byla fenomenální. A potom ještě maska s černou růží, ta byla fakt dobrá. Je teda fakt, že je to spíš určený na jako stárnoucí, suchou pleť, že ta maska je výživná, ale dává takový mladěstvý jas a vypadá ta pleť potom odpočatě. Takže tuhle masku určitě vám můžu doporučit, ta funguje a přestože ta cena je vyšší, tak na druhou stranu, když jdete někam na kosmetické ošetření, tak to stojí balík a ta maska vám vydrží třeba půl roku, nebo možná i díl. Beru si první tácek, na kterém mám odličovací a skincare produkty a taky produkty na zuby. Mám tady vypotřebované dvě micelárky Bioderma, tyhle ty růžový. Mě vyhovují víc než ta modrá řada. Jako, nebo kdybych si mohla vybrat, tak volím tuhle růžovou. A za mě je to top micelárka všech dob, určitě. Pak tady mám modrou micelárku Bioderma, to je taky fajn. Řekla bych, že malinko jako víc hydratuje, ale zase ta růžová se mi zdá, že rychlejš rozpouští ten make-up. Tak nevím. Schválně mi dejte vědět, jestli máte nějaký postřehy tady na to téma. Kdo mě sledujete pravidelně, tak víte, že v každých spotřebovancích se objeví minimálně dvě balení mixa odličovacího mléka. Pořád mě baví už mnoho let. V každých spotřebovancích je tohleto odličovací mléko mixa. Ono totiž krásně rozpouští a velmi výrazně pleť sklidňuje a hydratuje. Pak to jenom setřu ubrouskem a dočistím většinou čističem, který oplachuju vodou. Zatím jsem nenašla ani z high-end kosmetiky lepší nebo odličovací mlíko, který by mi vyhovovalo víc než tohleto. Další odličovací mlíko, který tu mám, je Cetaphil. Tohle mlíko bylo taky skvělý. Musím říct, že trošku hůř rozpouští make-up oproti mixe, ale bylo fajn a v každém případě skvěle pleť sklidňuje. Mám tady dvě balení dvoufázového odličovače od Clinic Take the Day Off, který je úplně skvělý na vodiodolný make-up, ale i vůbec. Já si docela výrazně líčím oči, což jste asi zaregistrovali, a tohle rozpouští skvěle. Kromě toho mám brutálně citlivý oči a tenhle odličovač mi ty oči nedráždí, nevadí mi to, takže tohle můžu úplně jako maximálně doporučit, i když je pravda, že v poslední době mám
fantastický objev z drogerky, který si myslím, že možná bude stejně kvalitní jako tenhle ten. Nicméně rozhodně doporučuji a 100% bych se ho pořídila znova. Kdo jste viděl milý spotřebovance, měla jsem tam Clinique Take the Day Off, tady mám další balení, který padlo za vlast. Absolutně tahle věc neucpává pory, i pokud máte mastnou pleť, pakliže se to správně používá. Já to používám tak, že to nanesu teda na obličej, kromě očí, ty odličuju speciálním odličovačem. A potom tu směs jako emulguju s vodou, přidám trošku vody, ono se vytvoří jaký mlíčko, který setřu čistým ručníkem namočeným v teplý vodě. Jo? A ono to krásně rozpustí v porech ten tuk a nečistoty a tak, ale potřeba fakt mít čistý ručník na každý použití, čistý, vyvařený nebo vyžehlený, aby v tom nebyly jako bacily, bakterie. Pokaždý, když tohle používám pravidelně, tak mám pleť méně náchylnou k tvorbě akné, tak bych to řekla. Takže rozhodně tohle je můj svatý grál a doporučuji. V letošním roce přišla Bioderma s micelárním odličovacím želé, který se může dávat teoreticky i na oči, což já nedělám, protože když mám 5 vrstev řasenky, tak pak mám řasenku všude. Ale ten gel je úplně skvělý. Nejradši ho používám ráno, protože je takový hodně jemný a krásně tu pleť nastartuje. Teď už jedu druhý balení, nebo blížím se ke dnu druhého balení. Tohle určitě doporučuji. Micelární voda, která mě pozitivně překvapila, byla tady ta La Roche-Posay, konkrétně je to teda na citlivou pleť, krásně rozpouští, řekla bych, že skoro se blíží kvalitou růžový Biodermě a můžu doporučit a určitě bych si ho taky pořídila, určitě bych si ji pořídila znovu, tu micelární vodu. Byla fajn. Měla jsem i originál odličovač od MECu. Teď tady na dně plave micelární voda a já se bojím už to použít, protože jsem to odlývala, když jsme někam jeli na dovolenou. Nevím už, co tam mám a bojím se teda na oči. Jo. A ten odličovač MEC byl teda jednofázový odličovač a byl opravdu super a nedráždil mi oční okolí, neštípal mě do očí, byl prima, takže odličovač MEC za mě ano. Tada, dvě Glam Glow Super Matte masky na mastnou pleť, na akné. Prostě nemají konkurenci. Nejlepší maska na světě za mě. Akorát je trošičku problém, že když už jste skoro u dna s tou maskou, tak ona má tendenci jako doschnout, vyschnout. A dá se to vyřešit tak, že tam dáte trošičku třeba termální vody, a připlácnete to tím alobalovým víčkem a ono to potom nevyschne. Můj svatý grál, a když tuhle masku nepoužívám, když mi třeba došla, měsíce mi ji nepoužívala, tak to jsem sakra viděla jako zhoršení. Jsem měla mnohem víc akné a víc pory jsem měla vidět. Prostě všechno špatně, takže tohle jsou mé lásky. Tahle velká krabička je od ampulí Matricium od Biodermy, který jsem dopotřebovala. Jsou to jednorázové ampule, ve kterých je sterilní roztok, doporučuje se to i po různých laserech a podobných zákrocích. To sérum je skvělý, má jenom jednu vadu, že údajně už se nebude vyrábět, ale rozhodně pokud byste na ně někde narazili, tak můžu doporučit na takový celkový zhydratování, sklidnění a vylečení pleti. Věc, kterou už jste viděli milionkrát u mě ve videích, je sérum na podporu růstu řas, jmenuje se to Rapid Lash. Koupíte ho v Británii anebo na e-shopech, třeba Feel Unique, Look Fantastic a tak. Je to sérum na růst řas. Fajn, že tam má štěteček, že tam není takový ten pěnový aplikátor, který mi připadá hrozně nehygienický. Naráží se to každou noc ke kořínkům řas. Mě to dělá dvakrát tak dlouhý řasy, skoro. Ale rozhodně jsou tmavší a fakt jsou další. Prostě když jsem 2 měsíce toho nepoužívala, tak jsem si říkala, že snad začnu nosit umělý řasy, že to bylo fakt jako špatný. Tohle můžu doporučit, no. To sérum stojí okolo mezi 30 a 40 librama. Jo, musí se to ale používat fakt každý den. Každý den. Every day. Co pak, Nikolko? Jo. Cože? Really?
A už mám dotočenej. Výborně. Chceš, ukáž. Ukáž se mi. Ty jsi natočila to teda. Ukáž, jak jsi se namalovala. Wow. Ukáž se do videa, jak jsi se natočila. Otevři oči. Krásný to máš. Dokonce jsem stíny použila na tvář. Stíny na tvář, jo? Jo. Wow. Tak brzo přenechám tenhle kanál mojí nástupkyni. Viď? Jo. Tak pozor, nestrčte do toho. Jo. Kdo mě sledujete, nikoho určitě nepřekvapí, že má ve spotřebovancích dvě balení Normadermu Vichy, což je hydratační přípravek proti akné. Musím podotknout, že z té řady Normaderm už nejsem tak ohromená z těch dalších produktů, ať už je to ten na noc, nebo tady ten klasický s pumpičkou hydratační funguje skvěle. Jako za tu cenu je to opravdu výborný produkt, a hlavně pro takovýto akné, který se dlouho léčí, nebo pomalu se to hojí, a pro akné, který vytváří cysty pod kůží. Obsahuje to i kyselinu salicylovou, která hojí jizvičky po akné, takže super, truper. Ty balení, které jsem spotřebovala, jako těch už bude no, minimálně 50. Já to používám od roku 2003. No, už jsem zažila několik inovací tady toho. Svatý grál. Já mám normálně pocit, že snad budu psát týden jenom seznam těch produktů a pod video. Mám tady několik sér, protože jak víte, tak séra já maximálně doporučuji, že jsou to koncentrované účinné látky, takže jestli se vyplatí do něčeho investovat v kosmetice, tak jsou to určitě sér. Začnu tímhletím Bionic Face Serum od Neostraty, obsahuje to kyselinu mléčnou, je to hodně sklidňující, hodně hydratační. To serum bylo super, už jsem ho měla dvakrát. Další serum vás taky asi nepřekvapí, je to Clarins Mission Perfection Serum. Tohle sérum je určeno na redukci tmavých skvrn, ať už po akné, nebo takový ty, co se objevují s věkem. Jakmile máte jednu narušenou pigmentaci, takovou tu jednolitost, tak je to docela problém, vrací se to, je to celkem peklo. Tohle sérum funguje na jiný bázi než většina ostatních jako bělících přípravků. Zlepšuje to mezibuněčnou komunikaci a výměnu to kožního barviva. Takže se může používat i v létě. Kromě toho jizvičky má exfoliační účinek. Je to moje asi 6. nebo možná už 7. balení, takže co dodat. Sérum, který jsem dostala na otestování od Lancome, se jmenuje Renergy Multilift Reviva Plasma. Je to plazmový sérum, který trvalo 20 let, než Lancome vyvinuli. A to sérum má konzistenci jako lehčí krém, takže spíš bych ho doporučila na noc, nebo samozřejmě na suchou pleť klidně i přes den. Má neskutečný jako napínací efekt, jo? Že to dáte na pleť a ona úplně jak kdyby byla přijetá žehličkou. Je to krásně teda narovnává. Možná by to třeba ještě víc ocenil někdo trošinku třeba starší než jsem já, protože je to opravdu hodně silný, hodně regenerační. Ale třeba jako jednorázová kůra po nějaký nemoci, tak úplně špičková záležitost. Je to naprosto převratná technologie a absolutně jsem to sérum milovala, když jsem ho používala. Mám tady dva spotřebované produkty od značky Isenberg. To je francouzská kosmetika, která je založená na tom, že obsahuje pouze pleti prospěšný a absolutně neškodný složky. Ani tam nejsou žádný, který jsou třeba neutrální vůči pleti. Mám tady sérum, který má vtipnou pointu. Ono je totiž určený pro muže a já jsem se toho všimla, až když jsem byla skoro, no, když už jsem to spotřebovala skoro celý. Jo. Tohle je sérum Megalift, obsahuje to lékořici, je to celkově jako regenerační sérum. Trošinku malinko je takový lepivý, ale má to taky okamžitý efekt, že vidíte, že ta kůže je vyhlazená a vypnutá. Nedávala bych to ale na úplně mastnou pleť, protože, jak jsem říkala, může se to trošinku lepit. No a potom přípravek, který byl naprosto skvělý, měla jsem ho sebou, myslím, že na Bali nebo kde. Je to tenhle ten sklidňující krém na oči,
a obličeje na den i na noc, takže je to denní noční oční krém, což je perfektní, pokud cestujete. Má to efekt, že to sklidňuje podrážděnou pleť. Já jsem to používala někde u moře, když ta pleť je trošičku jako tím zářením samozřejmě iritovaná a bylo to úplně skvělý. Jak víte, miluju neostrátu. Tady je jeden z mých svatých grálů, Ultra Smoothing Lotion 10, glykolová kyselina, je v tom kyselina citronová a myslím, že kyselina mléčná. Každopádně je to určený na obličej i na tělo. Mně to na obličej fantasticky funguje třeba jako denní krém, protože to krásně rozpouští odumřené buňky, hezky to hydratuje a výhodná je u tohohle toho produktu cena, protože je to balení 200 ml a krém je 50 ml. Takže je to výhodný. Pakliže máte spíš teda mastnější pleť, pro suchou pleť existuje varianta krém Ultra Smoothing Cream. Mám tady noční krém Estée Lauder Nightwear Plus, který fantasticky voní po okurkách. Nicméně, tenhle krém bych doporučila někomu třeba do, já nevím, 25, kdo absolutně vůbec neřeší vrásky, protože sice krásně hydratuje a fantasticky voní po okurkách, ale nemám pocit, že by to s tou kůží dělalo něco jako navíc, jestli mi rozumíte. Takže rozhodně to bylo příjemné používat, okurkový zážitek, ale znova bych si ho pro sebe už nepořídila. Možná netrpělivě čekáte, kdy se objeví Super Restorative Eye Concentrate, já to nemůžu ani přečíst, tenhle ten červený krém oční od Clarins, který patří mezi moje, no ne patří, to je můj nejoblíbenější oční krém. Začalo to tím, že jsem měla alergii na víčkách a paní mi ho doporučila, jakože je to sice pro starší, ale to zkusím, že to ty víčka hezky hojí. A úplně fantasticky mi to pomohlo a zjistila jsem, že mi mizejí kruhy pod očima jako rapidně, že ta kůže pod těma očima je jemná, že není taková jako šupinkatá, nebo jak bych to řekla. No, shrnu to. Tohle je moje, myslím, 8. balení za poslední 3 roky a napsala jsem o tomhle očním krému samostatnou recenzi na blogu. Pokud vás to zajímá, je to vaše téma, tak na tu recenzi jukněte, prosím vás. Pardon, že se furt přeřekávám. Ve spotřebovancích mám kartáček zubní Philips Sonicare, který jsem si koupila v roce 2015, když byly dny Marien, to si pamatuju. No a bohužel přesně po 2,5 letech, když vypršela záruční doba, tak přestal fungovat, přestal se nabíjet. A já jsem ho teda přestal používat a zjistila jsem, že za prvý se mi rozjeli dásny, začaly mě bolet a i mi připadalo, že ty zuby nejsou tak jasný. Úplně se mi po něm stejskal, takže jsem si koupila nový tenhle ten kartáček zase na dnech Marien. Schovala jsem si Paragon pro všechny případy, ale rozhodně tenhle kartáček dělá tak zásadní rozdíl na zdraví dásní a i na bělost a vůbec na celkově jako pocit i vzhled těch zubů, že jednoznačně můžu doporučit. Prodávají se i mnohem dražší varianty, takový rose gold, ale když jsem to zkoumala, tak mají stejný režim, stejnou frekvenci těch otáček a tady ten růžový mi připadá takový rozumný zlatý střed v tom Philips, v té škále těch kartáčků. Mám tady i zubní pasty. Mám tady 4x zubní pastu Lakalut. Mám tady zubní pastu Manufaktura. Abych to nějak shrnula, tak ten Lakalut mi hrozně pomáhá na dásně. Připadá mi nenahraditelný. Ještě mám ráda zubní pastu Merido. Takže tady vidíte, že zubní hygienu fakt nezanedbávám. Já si čistím zuby třeba 3x, 4x denně. Odlakovače. Těch tady nemám moc a myslím si, že je to tím, že jsem asi nějaký obal vyhodila 100%. Za prvý tady mám Sally Hansen, který nebyl nic extra na to, že je to docela drahý odlakovač. A potom tady mám Ebelin odlakovač s acetonem, protože jsem zjistila, že ten aceton blesku rychle rozpustí ten lak a že vlastně v konečném důsledku ten odlakovač je potom kratší dobu na tom nehtu. A že to ty nechty tolik neničí, jako odlakovače bez acetonu, který tam několik minut matláte a je ten lak všude
Nevím, tohle mi přijde jako lepší řešení. No. Mám tady Dermalogica Clearing Skin Wash. Je čistící gel na masnou problematickou pleť, který byl fajn, ale bohužel nějak se mi stalo, že mi to vyteklo do cestovní taštičky. Takže nemůžu se k tomu úplně jako kompetentně vyjádřit, protože jsem ho nespotřebovala celý tady z toho důvodu. Od Dermalogica tady mám už, jak vidíte, roztřižený Active Moist hydratační krém, který je určený na masnou pleť. A obsahuje levanduly, nádherně voní, sklidňuje. Dermalogica je kosmetika, která neobsahuje minerální oleje a žádný ropný komponenty. Je velice kvalitní a rozhodně tady ten Active Moist je jeden z mých top produktů tady od Dermalogica. Není to prosím vás Dermalogica, jak mi to někdo psal. Pak tady mám dopotřebovaný oční krém Sensibio Bioderma. Je to hydratační oční krém, hezky sklidňuje a může se používat, já nevím, třeba od 18, nebo když začínáte se skincare, tak je to takový jako basic cream. A pokud už jste pokročilejší uživatel nebo uživatelka očních krémů, tak je tohle fajn jako doplněk na takovou extra dávku hydratace. Pak tady mám produkt, který taky znáte od začátku mýho blogu a to je Eucerin 10% urea krém na nohy. Já ho používám na nohy, ale na noci ho dávám na ruce. Není to nějak jako mastný přehnaně, ale nádherně změkčuje i kůžičky u nechtů, i klouby. A tohle třeba byla věc, kterou jsem si koupila během dnu Marianne, dvě balení, protože vždycky, když mi dojde, tak okamžitě mám pocit, že těm rukou jako něco chybí. Takže tohle rozhodně můžu doporučit, je to absolutně můj svatý grál ve skincare. Teď jsem se rozhodla, že to video rozdělím fakt na dvě části, protože teď už natáčím druhou půl hodinu a mám tady ještě víc než půlku produktu. Strašný. Dopotřebovala jsem skvělou hydratační okurkovou masku Peter Thomas Roth. Škoda, že tahle značka skončila v Sephoře. Já jsem milovala tu růžovou Steam Mask. Ta byla úplně fantastická. Tahle okurka byla taky moc fajn. Oční krém Benefit It's Potent. A je to bez diskuze jeden z nejlepších očních krémů. Určitě se k němu zase vrátím. Krásně hydratuje, má takovou středně hutnou konzistenci a je na zralejší pleť, je skvělej. Mám tady jeden vosky Yankee Candle, který byl pro mě naprosto odporný. Teda se omlouvám, pokud někomu háním jako oblíbenou vůni. A to byla ta Havana, Viva Havana. Strašný. Takže vím, že tady ten jsem se dala na stranu, že to musím jednou ve spotřebovancích říct, že vosk mi nevoní, i když třeba někomu voní, tak tohle prostě za mě ne. Dodnes jsem vděčná někomu z vás, kdo mi doporučil tenhle ten antiperspirant Eucerin, který teda bohužel obsahuje hliníkovou sůl, ale nedráždí a hlavně funguje. Já mám problém s obecně, jakože se nadměrně potím a v létě je to docela problém. Tohle je skvělá věc, stojí myslím, že 250, no, tak do 300 v lékárně se prodává tenhle deodorant. Vrháme se na kategorii, ve kterých je opravdu hodně produktů a to jsou krémy na ruce. Takže za prvé tady mám 3 krémy Sephora. Vidíte, že jeden z nich má, teď nevím, jeden z nich má, nebo tyhle ty dva jsou starší, nevím, teď má jiný design obalu, jsem tím chtěla říct. Je to velmi výživný krém, který obsahuje máslo z karité. Já jsem dostala i nějaký tyhle ty krémy v loni k Vánocům od Renči a je to určitě jeden z mých nejoblíbenějších krémů na ruce a má nádhernou svěží vůni. Úplně úžasně voní. Pak tady mám krém na ruce Sephora Květ bavlnovníku. Tenhle tam puntíkatý byl na Vánoce. Potom Fremont Hydra Bio krém, ten je dokonce vidíte rozstřižený, protože to je top vyznamená, když něco rozstříhnu, tak to je prostě jakože extra ultra láska, jo, k tomu produktu. Tohle můžu určitě doporučit. Pak tady mám Jaya Hand Cream Ceramides Lip Concentrate. Je to krém s lipidovým koncentrátem.
Jednou jsem ho ukázala ve videu, pak jsem ho nemohla sehnat, bylo vtipný. Pak tady mám Žaja, krém na, nevím, ježiš, co to je, myslím, že na, pro atopiky, řada, že je. Ale tenhle ten krém mi nevyhovoval. Byl takový těžký, seděl na té kůži, ale nehydratoval moc, jako ne, nevyhovoval mi. Krém, který je doporučit můžu, je tenhle ten hydratační a ochranný krém na ruce od Biodermy. No a můj svatý grál, že já kozí koncentrát, který absolutně miluju a neustále doplňuju zásoby, protože kdyby mi jednou došel doma, tak nevím co. Potom tady mám Almond Milk and Honey od The Body Shop. Hezky voněl, ale nic extra výživného. Naopak Clarins, krém na ruce, tak ten rozhodně doporučit můžu. A potom tady mám krém na ruce od Kiehl's, který byl perfektní, ale nevím, proč jsem ho neroztříhla. Aha, vím, protože je to tohleto malinký balení. Jenom, no. A potom tady mám ještě Moisturizing Cream Anti-Imperfection od Mixy, což je hydratační krém na nedokonalosti z drogerie. A ten doporučit můžu, kromě toho, že má docela takovou křiklavou, štiplavou vůni, což já u skincare jako fakt nemusím. Teď beru krabici, ve který mám tělový produkty a sprchový. Nutno podotknout teda, že na vyšší spotřebě relativně má podíl Nekča, která s těma sprchovýma gelama trošičku plejtvá, trošičku se s nima hraje, takže tady toho docela hodně. Začnu tím, že tady mám dvě prázdní balení postupně opalovacího tělového mléka Sephora, který je hrozně fajn, nedělá fleky, ale pozor, musí se nanášet opravdu opatrně v malém množství. Jako když máte někde potom nějaký nerozmazaný přebytky, tak to sflekatí všechno. Ale ze všech samoopalovacích mlék, tady těch pozvolných, se mi tohle osvědčilo nejlíp. A možná tady mám i ještě třetí balení. Tělové máslo The Body Shop. A za mě Body Shop jednička, tohle nádherně vonělo. Jakože po havajské květině. Fakt to bylo teda, jako to byla jízda tohleto máslo a bylo ho tam docela hodně. Mám tady dvě, nebo možná víc, sprchové pěny značky Bibi, Bilu, já nevím. Prodává se tenhle ten sprchový gel v Německu a je to pěna. Voní to hezky, žvejkačkově a upřímně já to kupuju kvůli Nikče, protože ona se s tím jako ráda hraje, jako baví to se s tím umývat. Je to teda docela rychle pryč, jo? No to není drahý, to stojí asi euro, možná ani ne, ale je to, mám pocit, že to máme snad za týden pryč, jo? Že to je jako fičák, fakt, že to má, jako je toho velká spotřeba. No a teď mám pro vás otázku. Hádejte, jaký je můj nejoblíbenější sprcháč? Tudut! Palmolive Sensitive Milk Proteins. To má krásnou vůni, čistoty, jemnosti. Prostě to je vůně jako žádná jiná. Takže tenhle sprcháč u mě jednoznačně vede. A vždycky sleduju, když je někde akce, kupuju je za 39. S tímhle sprcháčem fakt mám pocit takový čistoty, když vylezu z té sprchy. Že fakt ho mám hrozně ráda, ten Palmolive konkrétně. Pak tady mám ještě jednu sprchovou pěnu Vanilla Cream z DM. To je stejná historka jako ty sprchové pěny, které jsem ukazovala předtím. Pak tady mám ještě Sweet Cake, ten jsem poslala z DMka. Pak tady mám Bala Coconut Kiss pěnu na holení. Jako nic extra, co bych k tomu řekla. Prostě obyčejná taková gelová pěna na holení, která docela hezky voněla po kokosu. Teď už teda vypadá hrozně ty obaly. Sprcháč, který jsem milovala v létě, manufaktura, máta, řídelní sůl a máta, tak to je fakt jako pecka, ale jenom na léto, v zimě mám takový pocit, že mi to ještě víc jako ochlazuje. Mám tady ještě dvě mátové koupele, taky z manufaktury, ty byly hrozně fajn.
Ono to jako moc nepění, jsou tam ještě nějaký jiný byliny, ale to je to úplně perfektní. Tady mám dva sprcháče, Lush, Plum Rain a Prince Charming. A tady ten Plum Rain teďkon stáhli a místo toho je tuhá pěna, která je úplně fantastická, dávala jsem ji na Instagram, taková fialová s hvězdičkou. Nádherně tohle voní, fakt jakože ta vůně švestek je pro mě úplně top. I když jako obecně vůni ovoce úplně moc nemusím, tak ty švestky jsou perfektní. Pak tady mám z DMK obyčejný šampon, nějaký s fitokeratinem. A zajímavý na něm je, že má mátovou vůni, což mám ráda i já, i Nikča. Ale ten šampon nebyl prostě nic extra, takový průměr drogerkový, ale za 29 korun nebo kolik stojí, myslím, že byl fajn. Co mě naprosto nadchlo a už jsem teda spotřebovala taky spoustu balení, je tady ten Pantene Intensive Repair. Já bych nikdy nevěřila tomu, že si oblíbím produkt z drogerie na vlasy, ale právě protože to obsahuje silikony, jenomže když jsem se dívala třeba na složení Kerastase, tak tam ty silikony jsou taky. A já mám po tomhle fakt pocit, že mám takový zdravější vlasy. Asi je to jenom pocit. Ale na druhou stranu ten Kerastase, tak to je taky jenom o pocitu. Jo. Takže tenhle šampon hodně používám, mám teď další balení a můžu ho doporučit, pokud máte hodně zničený vlasy, třeba od zesvětlování. Pak tady mám The Body Shop Almond Milk and Honey koupelová pěna. Ta nebyla nic extra, jako vůbec to nebylo cítit a ani to nějak zvlášť nepěnilo, takže tohle doporučit nemůžu, to bych znova už si ani sama nepořizovala. Objevila se nová značka na trhu, Herbacin se to jmenuje, kterou hromadně zasílala blogerkám. Já tady mám sprchový gel se zázvorem a citronovou trávou. Nebylo to jako nic extra special, radši mám tady od té značky třeba krémy na ruce, ten sprcháč nebyl nic moc. A naopak sprchový gel, který byl super, je tady ta Monoi Fever ze Sephory, sprcháč s vůní léta, úplně bezkonkurenčně, super. Pak tady mám Sephora opalovací, respektive krém po opalování, hodně hydratační. Vyhazuju Nuxe opalovací mléko, přestože bylo super, tak už mám 2 roky otevřený a to už je prostě moc. Mám tady prázdný Vichy transparentní spray, ten neměl moc dlouhý život, protože jsem ho jednou dala Nikče do školy a ona s ním nastříkala celou střídu. Takže to jsem jako byla překvapená, přinesla prázdný obal, ale byl perfektní tenhle ten spray. Stejně jako v předchozích videích, tady mám z Havlíkovy apotéky hydrofilní olej na intimní hygienu. Je to super záležitost, můžu doporučit, už nevím, kolikátý balení máme, ale je to asi nejlepší v téhle kategorii. A teď se dostávám ke krabici, kde jsou vlasové produkty a ještě pár věcí na tělo. Zaprvé tady mám tělové mléko Cetaphil, což je hydratační mléko na atopickou pleť. A má být hodně výživný. Spotřebovala jsem ho celý, ale není to zase něco, z čeho bych si sedla na zadek v tom smyslu, že musím si to nutně koupit znova. Bylo to fajn, ale průměr. Mám tady tělový peeling z manufaktury. Je to ta sada s meruňkou, nebo ne sada, řada. Řada s meruňkou a vřídelní solí. Byl moc fajn tenhle ten peeling. Bioderm a Aftoderm sprchový olej, to bylo taky moc fajn, ale nevím, jestli bych si ho pořizovala znovu. Připadá mi upřímně, že třeba sprchový olej Nivea vám udělá stejnou službu za nižší cenu, ale je fakt, že třeba kdo má opravdu atopický ekzém, takže tohle může mu hodně pomoct. 2 šampony Bione. Za mě z drogerky tohle je nejoblíbenější šampon. Vyhovuje mi krásně vlasy na čechra, jsou takový lesklý, zdravý. Přijde mi to fakt jako kvalitní produkt, i když vím, že třeba nikomu to zase nevyhovuje. Jo, že myslím, že Renča říkala, že jako nevyhovovaly tyhle ty produkty. Ale značku Bioné mám ráda a nemám vyzkoušený zdaleka všechno, ty šampony jsou dobrý. A teď přichází na řadu něco kruto přísního, jakože fakt brutální.
jakože se úplně stydím, co tady ukazovat do videa. Ještě tam možná nějaký. Takže raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Sedm suchých šamponů Bala. Ale ta nejhorší zpráva nakonec, že teď zjišťuju, že se asi už nebudu vyrábět, jo? Nemůžu ho prostě nikde sehnat. A jsem z toho úplně vyřízená. Tyhle suchý šampony budou vyhovovat těm z vás, kdo jsou blondýny, protože je tam hodně toho prášku, který ty vlasy tak jako opticky vybělí, i když to zní jak v 15. století prášek na vlasy. Jo. Nejvíc mi ty vlasy odmašťuje a upřímně líbí se mi i cena, protože stojí 59 korun a vzhledem k tomu, že mám jako celkem solidní spotřebu, řekněme lehce nadprůměrnou, tak tenhle produkt jako je opravdu jak dělaný pro mě na míru. Právě jsem objevila ještě jeden, tenhle ten intenzivní regenerační šampon. Pantene, to znamená, že tady mám, kde ten velký, no to nevadí už, dva. Ten druhý byl, to kde to je? Jo, takže vidíte, že mám dva a koupila jsem si znova tady to velký balení. Pak tady mám suchý šampon Batist, který je taky fajn, mám ho ráda, akorát ta cena je vzhledem k mé spotřebě trošku vyšší. Vyhovoval mi i Aloe Vera, přírodní suchý šampon se sypátkem. Sypátka jsou trošku problém, není to tak praktický jako ten spray, který vám to poměrně přesně aplikuje. Suchý šampon L'Oreal Elsev nebyl nic moc, nebylo v tom dost jako toho pudru na mě, bylo to takový mokrý a lepivý. Tenhle ten suchý šampon mi nevyhovoval, i když věřím, že pro někoho, kdo má třeba tmavý vlasy a ty pudry jsou jako méně žádoucí, takže to může být dobrý produkt, ale pro mě ne, rozhodně. A pak tady mám Matrix Wave Room Freezing Spray, což je můj asi úplně nejoblíbenější lak na vlasy. Stačí ho hrozně malinko, on dělá i hezký objem a dobře vlasy fixuje, třeba když je vítr, ale dá se hezky vyčesat. No. Myslím, že tenhle ten lak, on se docela špatně schání. Já ho kupuju na El Niño, myslím, že z El Niño mám tenhle ten Matrix lak na vlasy a je tam vyjde nějaké kolemě. Mám texturizační spray, který je za mě nepřekonatelný na objem a texturu vlasů a to je ten Alterna Perfect Texture Finishing Spray. Naprostej hit. Teď mám na vyzkoušení texturizační spray od Oraibi, jestli to čtu správně, ale stejně ta Alterna mi připadá lepší. Pak tady mám kondicionér Pantene z té řady Protect Repair. Ten byl hrozný, ten rozhodně nedoporučuju, to bylo příšerný přešlap, omyl. Nefunguje to. Nevím, co bych tomu dodala. Mám tady ten fialový Creative Tony and Guy lak na vlasy, ten je skvělý, ten určitě doporučit můžu, i když je to trošku dražší věc. Pak tady mám dvě věci od Elsev a to je tenhle ten lak, který jsem si myslím přivezla z Anglie a je to lak na objem a strukturu vlasu. Je skvělý, bohužel u nás se nedá koupit. No a potom tady mám objemovou pěnu, která je dost netradičního složení. Já moc ty pěny, jako nemám ráda tužící pěny, ale tohle má konzistenci takovou tekutou a nelepivou. Tak bych to, nevím, jestli ten popis k vám k něčemu je. Dělá to fakt takový jako wow efekt, jako do objemu. Ale taky jsem měla pocit, když jsem ho používala pravidelně, že už to nebylo jako tak super, ale rozhodně pořídila bych se ho znova a ten lak absolutně miluji, ten je božský prostě. Tady ještě jedno mýdlo na intimní partie z Havlíkovy apotéky. Potom tady mám věc, která mě úplně nenadchla, koupila jsem ji ale hodně levně, tak mi to zase tak nemrzí. A to je Caviar Alterna Overnight Hair Rescue. Nebyl intenzivní noční kůra, krém na vlasy. Já jsem to koupila v Německu v nějaký výprodeji a jako nic moc to nedělalo. Mátový šejk, palmolive, sprcháč, ten byl super na léto. A kdo mě sledujete už dlouho, tak chápete, že nemůžu žít tady bez toho Kerastase.
Resistance Simol Thermic, což je přípravek, který se neoplachuje, je to takový mlíčko, který po umytí se dáte do vlasu, ono to chrání před teplem a doplňuje to vlasovou strukturu u vlasů, které jsou chemicky ošetřený, a zatím jsem nenašla nic, co by to nahradilo, ale mám tady jeden objev z drogerie, který teda vidíte to, že je rozstřižený taky, což to znamená jako velmi dobrý, a to je L'Oréal Elsev intenzivní denní krém na barvené vlasy, barvené a melírované vlasy. A ten používám, teď už mám druhý balení a je taky super. I když tohle je pořád jednička pro mě. Dva silver šampóny, tenhle je z drogerie jako český, tohle je John Frieda, drogerie Německo, už mám druhej. Tohle je víc takový do modra. A já je používám tak, že nechávám působit jako masku třeba 5, 10 nebo když na to zapomenu i víc minut. A krásně to teda stahuje žlutý odstín. Sorry. Všichni, celá rodina mi tady vlezla na smetiště. Tohle dělá takovou sofistikovaně béžovou barvu. Ale řekla bych, že tohle má možná jako silnější účinek. Každopádně já míchám tyhle ty dvě dohromady. A další teda veliký objev je pro mě John Frieda Sheer Blonde. Já nevím, jak to přeložit, to je německy. Šampon pro záření a objem vlasů. Kupuju to teda v Německu, už mám minimálně druhý nebo třetí balení. Je to trošičku dražší, já nevím, okolo 10 eur to stojí. Každopádně ten efekt je, že to dělá nádherný objem a opravdu jako výrazně lesklý vlasy. Mám pocit, že ty vlasy se ani tolik nemastí. Ještě pár věcí a potom už vám dám pokoj. O Olaplex 3 už jsem toho řekla hodně. Je to nejlepší za mě fungující kůra na vlasy, když je teda pekelně drahá, protože tohle malý stojí něco okolo 600. Nechávám to působit celou noc, protože když už, tak už. A vlasy to krásně regeneruje. Pochopitelně vlasy zničení nic nevrátí do původního stavu, ale to maximum, který se dá vytřískat z chemického ošetření, tak je určitě Olaplex 3 za mě. Jeden hluboce čistící šampon, který jste viděli z holu, bylo to jedno z mých posledních letošních videí na začátku roku. To byl haul z Elnina a tohle je teda Hair Cleansing Cream. A je to hluboce čistící šampon, což vám vřele doporučuju, pakliže používáte hodně třeba suchých šamponů a další stylingové prostředky, protože běžným šamponem se to úplně dobře nevymyje. Takže třeba jednou za 10 dnů já tohle použiju a najednou žasnu, kolik mám vlasů, že to jako nabíde to na objemu, když se smyjou všechny ty prostě věci, které tam nemají co dělat na těch vlasech. Pure Essential. Což je šampon proti vším pro děti, nebo i pro dospělé. Ale je to bylinkový šampon, který dělá krásný objem. A já jsem ho dostala na otestování a měla se s ním Nikča. Voní to po levanduli, takže pokud hledáte nějakou prevenci pro děti, tak tohle koupíte v lékárně. No a dnešní celovečerní film uzavřu dvěma stylingovými spreji na vlasy. Nikčo vylez. A ten jeden je z Balea objevový sprej obsahující fytokeratin. Ještě tam trošinku je, ale už ho vyhazuju. Musím říct, že to vůbec nebylo špatný. Já mám ty objemový spreje ráda, mnohem radši než pěny. Tohle je taková varianta, když to máte daleko třeba do Německa a ani to není drahý. Můžu tenhle sprej doporučit. Určitě mi vyhovovala víc než Tony and Guy 3D Volumizer. Tohle bylo to lepivý, moc to nevonělo a nedělalo to žádně, no vonělo to hezky, to zase jo, jako vonělo to dobře, ale objem jako, a rozhodně ne 3D objem a rozhodně ne za 350 Kč, nebo kolik jsem platila, myslím, že jsem to kupovala v Německu. Se nepletu. Tak to bylo všechno pro dnešní mega dlouhý video a doufám, že se vám líbilo, jestli jo, tak dejte like. A dejte odběr, pokud jste tady noví. Do komentáře mi napište,
Který kosmetický produkt kupujete nejčastěji? Prostě co nejvíc se o vás točí, co nejvíc potřebováváte, pro co si běháte do obchodu úplně nejčastěji? To by mě fakt zajímalo. Takže mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ciao!